Ahoj, já jsem Már a miluji hudbu. A jestli ty taky miluješ hudbu, tak možná podpoříš tuhle sbírku. A možná mě znáte jako Markétu Faustovou, ceremonialistku, jogovou lektorku. A provádím ženy a vedu i vodní terapie. Prostě dělám toho spousta, ale hudba je něco, co opravdu miluju. A pokud chceš zjistit, jakou hudbu dělám, tak si můžeš teď zavřít oči a jenom si poslechnout tady ten malinký kousíček. Lásko, lásko. A nebo si můžeš poslechnout tenhle malý kousíček. Nothing is written in a stone. Takovýchhle písní může vzniknout mnohem víc, který si pak budeš pouštět třeba cestou domů z práce nebo do práce, který ti třeba ten den zpříjemněji, protože hudba má tu moc nás odvést do úplně jiného prostoru. A ty můžeš být součástí toho, že takovýhle písně tady budou poslouchat stovky a stovky, doufejme, lidí. Takže přispěj a můžeš si odnést i nějakou zajímavou odměnu. Děkuju moc.